ryby, co jsem dneska ulovil. Nebo spíš koho. Vzal jsem ji na rande do kavárny. Dal si kafé latte. Bábuška, model hippie caster v provedení Pink Flower, je opravdový německý kostým vyrobený v Berlíně ve čtvrti Prenzlauer Berg, což byl východní Berlín kdysi. Takže od toho možná ten název tady těch kytar Bábuška. Vyrobená je z naprosto tradičních materiálů. Bahení jasán na těle, krk z jednoho kusu javoru, velice lehká, 2,9 kg. Osazená butikovýma snímačema, Duisenberg P90 u krku, na kobyle potom Pure Tone, švýcarská butiková značka. No a tahle kráska je zase k vidění v našem kytarovém butiku na kytary.cz.